To ne, modré není. Bliká, ne? Už teď, jo, už červený. Dobrý, tak jedem. Já jsem mi potřeboval zapnout. Ty jsi hned vystřelil? No tak říkáš, že jeden, tak já jen. Jo, ale nebyla zaplá. Jedem. Dobře, tam je to odpočívadlo. Tady ten úsek se mi líbí, jak to tady je namotaný.
Tady to je fakt boží, jak to mají udělaný. Ty vracáky. Blikám. Na mě? Červené. Červené. Proč? To je špatně? Ne, to je dobře. Takže ale zelená vlevo, jo? Jdem doleva, no. Můžem? Jedem. To je dobře, to je dobře.